A nyní dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je Petra Řebíčková. Večer, Petra Řebíčková, herečka, to asi nemusím nikomu vysvětlovat. Co říkáte tomu, že některý herci říkají o herečkách, že to je herecký trdlo? Je to výborná úvodní otázka. No, ne, že by doma nechtěl herecký trdlo. No. Připadáte si tak třeba doma jako... Já si připadám celoživotně jako trochu trdlo. Jo, mm-hmm. Opravdu. Ale nikdy jsem to neslyšela o sobě jako, že herecký trdlo, no. No ne, tím je to ještě jako si zvýrazněný. Je to zvýrazněný, no. Tak já jsem to doma zvýraznila ještě teda tím, že jsem takový to trdlo a ještě herecký. No, když jsem doma oznámila, že se chystám na divadelní školu, tak se všichni zhrozili samozřejmě. Zhrozili. No. Čili vy jste z dobrý rodiny. No samozřejmě jsem z dobrý rodiny. Ale já říkám, že jsme takový jako trošku takový jako taková cigánská rodina, jo, že jsme jako tři děti. No, ale vy pocházíte z Hodonína nebo odkud? Z Hodonína. A vy jste studovala v Brně? Ne, no ano. Nejdřív v Brně. A vy jste dělala nejdřív v obchodní akademii nebo? No, v Hodoníně jsem dělala obchodní. Co vás tam je obchodní akademie v Hodoníně? Tam je gymnázium, obchodní akademie. No, gymnázium, věřím, ale obchodní akademie. Všecko. To je hrozně velký město. A když jste přišla do Prahy? A do té velké Prahy, tak to jsem přišla, když mi bylo 30 let, takže docela už takový starý trdlo herecký. A... Ne starý, zralé trdlo. Tak, děkuju, no, takové zralejší trdlo. Zralejší trdlo. No a tak jsem si tady trošku zvykala. Protože... Ale vy jste sem přišla jako za nějakou příležitostí? Úplně ne. Ne? Já jsem to neměla moc žádnou práci. Ne, takhle, hrála jsem v představení Kudikam. Aha. A v rámci toho? Michala Horáčka a to byl takový jako dobrý oslý můstek se do té Prahy dostat. Ale já jsem odcházela ze Zlína z jako provozních důvodů, dejme tomu, že, jak to říct, no, byl odvolán umělecký šéf Dodo Gombár a já jsem to cítila jako takový dobrý, takovou přetrženou moji popeční šňůru k tomu Zlínu, že bych teda taky měla trošičku se zamyslet a možná teda jít dál. No, ale prosím vás, a váš pan manžel dělá co? Já nejsem vdaná, ale... Partner tedy? Partner, Dneska už je to i staromodní bejt, jako žena tam ne, vdaná. Ne, je to hrozně hezký vlastně. Já si myslím, že to je hezký, když si může říct manžel. Manžel. Ne, ale váš partner, jako já myslím kvůli tomu, jestli on proto má pochopení pro tu hereckou profesi. Ano, Matěj je taky herec, takže má proto pochopení. Čili vy jste dvě trdla nahromadě. Matěj je trochu menší trdlo, Matěj ještě píše, takže on do toho dodává takovou tu intelektuální stránku. Ano, to vždycky jeden z těch dvou má být, a lepší je u těch herců, když je to ten muž. Ano, já jsem spokojená, že já můžu trdlovat a vlastně... Jo, a vy máte teď velmi úspěšnou tu komedii, že jo, filmovou. Ano, Bezvaženská na krku. Bezvaženská na krku, ale vy často jste hrála, jsem koukal, nebo ono to bylo i taky spojení s režisérem Vejdělkem, že jo, s tím vy si rozumíte dobře? Já myslím, že velmi dobře. A to někdy je důležitý, když ten herec s režisérem si rozumějí, tak oni dokážou dělat ty věci o třídu líp, než když se tak jenom... Respektuju. Já si myslím, že to je vlastně úplně nejdůležitější. Stejně jako s režisérem, tak stejně tak i s hereckými kolegy. To jsem zjistila už na divadle, že vlastně je důležité, hlavně ne co hrajete. Člověk si může říct, že strašně chce hrát Romeo a Julii, chce hrát tu Julii, pak ji dostane, ale představení režíruje někdo, kdo vám vůbec nesedí a hrajete to s někým, kdo vám vůbec nesedí a to představení jde úplně do kytek, takže... No a je to utrpení z toho. Je to strašný utrpení, tam být 2-3 hodiny s nesnesitelným Romem. No právě, to je hrozný. To jsem naštěstí úplně nezažila. Teda, no že a tady v té komedii hrajete jaký typ ženský? Já ještě musím teda něco říct. Řekněte to. Tohle nerežíroval Bezvaženskou na krku Jiří Vejdělek, ale Tomáš Hofman. Ano, to já vím, ale předtím jsem si všiml. Náhodou nestalo. Ne, to já vím, že tohle nerežíroval Petr Vejdělek. Jenomže s Tomášem jsme si taky dobře rozuměli. Řekněte všechno, co chcete ještě říct. Tak to je, že s Tomášem Hofmanem jsme si taky velice dobře taky rozuměli. Tak to je dobře. No, a máte ještě něco, co byste chtěla říct? Spoustu věcí, ale tak to, tady mám takovou tečku a teď mám prázdno. No. Ne, ale tak jaký typ ženy jsem se ptal, tam hrajete? Tak to je komedie, že jo?
Jaká otázka, já nejsem úplně královna stručnosti, jo, tak abych... Ne, to tady nevadí, my vás sestříháme. Jo, tak je dobrý. Tak je to bezva ženská. No, ale to by mě právě zajímalo, já jsem to neviděl. Je to Eliška. Je to taková trošku zhýčkaná dámička, takže... Dámička? Je to dámička. A to vám jde dobře? Jo, no. No, ano, to je na začátku filmu takových 5 minut, ta dámička. Potom se z té dámičky stává ta holka, která vlastně už se musí smířit s tou situací, protože ona jí opustí manžel. Aha. Takže se musí sama o sebe postarat a... Trošku se jí bortí ten světý dámečky. Hodně se jí všecko zbortí a dámička jede do vesnice a tam začne poprvé v životě pracovat jako učitelka. Nikdy v životě to nedělala. No, aha. A tak jo, i tak sama o sobě se dozvídá spoustu věcí a vytírá podlahy, vaří a dělá takovéhle věci. Ale vlastně to začíná bavit. Myslím si, že je vlastně šťastnější, než byla předtím. A vy ve svém soukromí jste taky trošku dámička? Myslím si, že moc ne. Já bych často chtěla, ale mě to nevíde. Ne. No, když je nějaká premiéra třeba, tak já se jako vyfěknu, dám si ty podpatky, no a za 2 hodinky už mám podpatky dole, politý šaty vínem. Mně se to nedaří prostě, ta dáma. No tak, no tak v tomhle jsme zajedno, politý šaty, to znám dobře. A to nemusím nikam jít, já mám večer menu kompletně na koši. Na mě se stačí podívat, abyste viděla, že jim zdravě jako... No, ale vy nejste dáma, to je u nejsem, toho... Nejsem, zatím ne. U toho muže to tak nevadí, ale u té ženy přece jenom... Jak, jako, ale kdy... snažím se, je to snad pokručcík, já myslím, že v 90 budou úplně pětli. Jo. No a jak na to koukají v Hodoníně dneska, že jste vlastně udělala takovou kariéru v Praze, jsou na vás hrdí? Já myslím, že i jako jo, snad jo. No. I tatínek, když se tak hroutili, jste říkala. Jo, i tatínek. Oni měli jakou představu? No tak to účetní v Hodoníně. Já jsem si potom dostala na tu Janáčkovou akademii a přinesla jsem tu obálku mamce. A ona mě tak pohladila a řekla, to nevadí, no tak tu práci už tady máš, tak budeš ta účetní. A pak si rozbalila tu obálku a řekla neúplně slušné slovo. Jo. No, hlavně babička, ta se úplně zhroutila. Babička se zhroutila? Babička, protože babička řekla, a já nevím, jestli to můžu říct. Můžete, tady všechno. Naše Petruška mezi ty korvy. Já si myslím, že to bylo asi její úplně první sprosté slovo v životě, co kdy vyslovila, a poslední. Ale přeju to babičce za prvé. A za druhý, to je výsledek těch mediálních. To je výsledek mediální práce. Ano, je to tak, je to tak. To je výsledek. No ale potom časem jsem cítila, že už jako skladovala taky ty výstřižky o mě. Začala, jo. Začala taky být docela jako si vážila. Čili babička toho, to nesla nejhůř. A potom už se to spravilo. A pak se to spravilo. Pak jsem byla spolu na hřbitově, já jsem zametala ten hrob a ona se na mě dívala zálibně a říkala: herečka, jak zametá. Takže nakonec, jo. Ona to vzala, že jste taková abatyše mezi herečka. Já jsem ta lepší. Řekněte babičce, jestli potřebuje, já tam přijedu taky to osmejčit. No, ona už... Už nežije, babička. No. Ale teďko jste dělala tenhle ten film a co divadlo? No, zatím si dávám pauzu, zatím si užívám teda té role mateřské, ale... Jo, vy vlastně si užíváte mateřský, no, že? No, a hodně si to užívám. Vy máte syna, že jo? Já mám syna Šimona. A jak je starý? 16 měsíců. No, to je krásný věk. Jo, je dobrý, je hrozně vtipný. Je vtipný už teď, jo? Je vtipný už teď, jo. Jak se to projevuje, jako? No tak nevím, já nemám srovnání, tak asi jsou všechny děti trošku vtipný, že jo. Ale... A čím vás teda jako... No on třeba, on má rád věci, oblečení, hadry. Aha. No, takže z pračky vždycky vytáhne nějakou věc, to točí a pak si ji dá na hlavu, vypadá jako bubáček a naráží různě do nábytku, směje se tomu a takhle se vždycky dívá, jestli se dívám a jestli se tomu taky směju. Jo, čili on je takový vtíravej komik už teďko. No já nevím, kde to viděl, no, trošku jo. Je malinko podlejzavé, jako kvůli smíchu udělá leda, ale co? No, fakt. Jo? No. A s Davidem jste nevystupovala ještě nikdy? Ne, ještě jsme se nesetkali na prknech, ne. Ani nikde jinde. Tak, jako žena ho nezajímáte, ale jako kolegyně, jako kolegyně by... A to bych musela asi možná se naučit ještě zpívat víc. Jo, jak se na tom se zpívám? Jo, tak už pár muzikálů i se mi přihodilo. No, já jsem měla vlastně skvělou štaci ve Zlíně.
A tím, že je to oblastní divadlo, tak ten repertoár je takový pestrý, takže jsem měla možnost hrát i krásné muzikálové role, takže jsem se musela zpívala? Překonat. No, my jsme tady s tím Bobem byli jediný dva, kdo byli stranou. Že jste nespívali? No, no. A chtěli jste moc zpívat? No, my se nedereme, jo. Byli jsme jako odstrčený. To se bralo, že už asi nejsme schopní. Teď čuměj. Jo? To gratuluju. Ne, takže já to jako, že jsme všichni tři kolegové, jo, aby jsme se to vyjasnili ty doby, kdy byli činoherci a takovýhle muzikálový jsou pryč. Jo, teď už si takhle zeme dozeli všichni, že? No, už je to tak. No. A to je dobře. Dneska už je vlastně možný, že hrajou všichni ve všem. Takový ty nekoneční seriály, to jste dělala? Ano. Čo? Ne nekonečně dlouho, ale... Ale nějakou dobu, čili to taky znáte. Jo. No, tak a je to dobrá zkušenost, určitě. A je to taková rachota trošku? Je to trochu rachota, ale mě to, já jsem se tak nějak otrkala před tou kamerou, mě to moc pomohlo, si myslím. Ale asi se člověk, nebo pro mě bylo důležité třeba nebýt vědom seriálu úplně moc dlouho, protože já mám ráda tu jako pestrost, takže mě by to asi úplně možná nebavilo být 10 let v jednom seriálu. 10 let? Tak někdo třeba tak je 10 let, ne? I. No a to už ani neví, že je v tom seriálu. No a právě toho bych se bála možná. A vy hrajete spíš, kdybyste to měla charakterizovat, jaký typ žen? No naštěstí vlastně se mi to docela to povedlo nebýt... Škatulkce. Děkuju. No, jako... Škatulkové. Mít jako jenom jednu tu škatulku. Jo. Takže Zlatokopka, pak i ta Bezvaženská proběhla. Mm-hmm. Pak čili je to různý fúrie, no. A vy, Davide? Já jsem furt grázl jenom. Vy jste grázl? Hmm. Ale to je hrozně příjemný si zahrát. Grázla? No. Je. Nebo nějakou potvoru. No, člověk jako takový ty takhle, zlý... Když nic jiného nebo... nehraje, to zase taková pecka, to pak není. Právě. Právě a všichni říkám... si to o vás taky myslej, všude. Proto říkám, že mám ráda tu pestrost, no. No, takže to je prosilný, hrát ty bezcharakterní. Mně se stalo jednou v tramvaji, že jsem hrála takovou Zlatokopku v ulici a paní v tramvaji mi řekla, že chtěla vzít babičku na nový film, tenkrát Muži v naději, a že babička nechtěla jít na tu potvoru se podívat, že prostě tam hraje ta Hřebička, to je taková mrcha, že na to prostě nejde. Nejde. Ale nakonec na to šli a zjistili, že nejsem taková mrcha. Díky tomu no, to filmu, mě. Kde jsem hrála trošku sympatičtější. Ale mě tohle neříkejte, jako, protože... Ne? No, já jsem asi ve 13 už jsem vešel, jsem dobrý den, tak řekl, hlavně slušně. Takže já to znám. Petra Hřebíčková.